věda, výzkum a vzdělávání. Těmto tématům se Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně až doposud věnovala jen okrajově. Dohoda mezi nemocnicí Zlínským krajem a Univerzitou Tomáše Bati, kterou zástupci těchto institucí podepsali v pondělí, však startuje zcela novou epochu. Skutečně směřujeme k tomu státi se výzkumu organizací a protože v této oblasti jsme začátečníci, tak velmi děkujeme za podanou pomocnou ruku Univerzitě Tomáše Bati a našemu zřizovateli Zlínskému kraji za naši podporu. Jsme na dlouhé cestě výchovy a vzdělávání vlastního personálu, který bude schopen do budoucna vychovávat další generace zdravotníků v těch velmi klíčových oblastech, protože víme, že personál je alfa a omega udržitelnosti českého a tedy i krajského zdravotnictví. Všechny tři instituce intenzivně spolupracují už déle než 2 roky a první hmatatelné výsledky jsou doslova za dveřmi. Pokud Národní akreditační úřad schválí žádost UTB bez připomínek, už na podzim se ve Zlíně otevře studijní program zdravotnický záchranář. O rok později by pak mohl následovat obor radiologický asistent. To jsou vlastně první dvě blaštovky, ale naší ambicí je, aby Univerzita Tomáše Bati měla dostatek vlastního erudovaného personálu právě ve spolupráci s Krajskou nemocnicí Tomáše Bati a abychom byli schopni akreditovat a pustit se vůbec do akreditací dalších odborností. A zejména je pro nás klíčové, aby to byly takové odbornosti, které vycházejí z praxe, které skutečně vycházejí z potřeb našeho krajského zdravotnictví. Náměstkyně hejtmana Olga Sehnalová věří, že kraj, univerzita a nemocnice se vydali na cestu, jejímž výsledkem bude výchova vlastních odborníků a především nastavení takových podmínek pro jejich budoucí uplatnění, aby neměli důvod tento region opouštět.